Ahoj, tak vás vítám u další netradiční hodiny informatiky. Minule jsme si projeli, co to je ořez a klonování a dneska si vyzkoušíme práci s vrstvama a práci taky s dalším ořezáváním. Jak bude vypadat finální produkt? Jak vidíte, budeme používat naši škodovku, se kterou jsme pracovali minule a zkusíme ji dát takhle před nějaké jiné pozadí, aby to vypadalo trošičku jinak. Tak, co budeme potřebovat? Jak už jsem říkal, je to ten soubor, se kterým už jste dělali, je to ta vaše škodovka, to vaše auto, takže si ho otevřete a zároveň si otevřete i teda ten soubor, který vám posílám. Budeme potřebovat, aby jsme tu škodovku ořízli takhle hezky, jako je tady, zde, tak budeme potřebovat nástroj nůžky. Nástroj nůžky je přesně ten, takže vybereme nástroj nůžky, a my ještě než začneme ořezávat, tak doporučuji si to přiblížit co nejvíc. Co nejvíc je to z důvodu toho, abyste zachytili co nejlepší detaily. Takže, až budete mít ten nástroj vybraný, tak co budete dělat? Tak vždycky levým tlačítkem si takhle kliknete na hranu toho, kde to budete chtít vybírat. Když se stane, že se vám to automaticky takhle vybere blbě, tak to můžete normálně takhle uchytit zase levým a posunout vedle. A pokračujete dál. Takhle hezky dokola kolem celého toho auta. Když se to stane, nic se neděje. Co vám doporučuji, teď s tím už nějak nehejbat, nemačkat žádnou lupu nebo žádný nějaký jiný další tlačítko, protože kdybyste to udělali, tak vlastně se vám ten výběr zruší a musíte začínat od začátku. Takže používat tyto posuníky. A takhle hezky si to obklikávat kolem dokola. Tak, zase si to posuneme. Když zkusím dát další, jak vidíte, někde se to celkem i povede. Ale někde se to prostě takhle zahne, protože to chytne s tou barvou, co je hnedka vedle. Takže vždycky záleží. Někdy si je s tím potřeba si fakt trošičku pohrát. Tak, kdybyste náhodou se stalo, že se vám tady prostě hodí bod navíc jako mě, klikneme upravit, zpět, zpět. Můžeme pokračovat klasicky dál. Tak. Já si zase sjedu níž. Tak. Když ty barvy jsou víc kontrastní, tak vidíte, tak to jde samo. Jo, když je tam třeba ta žlutá a šedivá, tak se to vybírá celkem hezky. Tak. Tak, já sjedu ještě až sem dolů, takhle k tomu kolu. Jak vidíte, u toho kola je ten stín. Vyřízeme to i s tím stínem. Jo, jak vidíte, je to celkem jednoduše. Protože ten kontrast tam je zase větší. Takže můžeme klidně zkusit i nějakou delší vzdálenost. Jo. Vidíte, tady to bere hezky. Tak, já vás tady nebudu zdržovat tímhletím mým klikáním, já už jsem si to trošičku předpřipravil, ale ještě vám ukážu, jak to dotáhnout do konce. Tak, já si to tady takhle trošičku zprasím, když to takhle řeknu. Tak, vy až se dostanete sem nahoru, tak vidíte, teď se vám u toho kurzoru objevil takový řetízek. Celou dobu tam je takový plusko, když na to najedete, tak je tam takový ten řetízek. Klikneme na to, teď jsme spojili první a poslední bod a máme vlastně ten náš výběr uzavřený. Když vyjedu tadyhle vedle, tak vidíte, že vedle kurzoru je takový kruh, který je přeškrtnutý. A když vyjedu dovnitř toho výběru, tak je tam přerušovaný kolečko. Kliknu dovnitř a jak vidíte, objevil se mě výběr. Výběr toho auta. Já si to i oddálím. A když se kliknu na
Ctrl+C a pak dám Ctrl+V, tak už s tím můžu pracovat. Já už jsem si to tady trošičku předpřipravil, abych vás zbytečně s tím nezdržoval, takže já zmáčknu teď Ctrl+C na klávesnici, kliknu si tady na nějaký nový soubor, já ho tady už mám, takže si ho taky založím stejně asi jako vy, dám si nějakou A4, tak, dám Ctrl+V a jak vidíte, auto se mi tam vložilo. No, já si to teď přiblížím a kouknu. Vybral jsem si to celkem hezky. Přijde mi, že tam ani žádný velký nedostatky nejsou. Nicméně, kdyby tam byly, a jakože tam určitě budou, protože já jsem si s tím předtím fakt hodně pohrál, tak si tady můžeme vzít nástroj guma. Je to zde, tenhle ten nástroj. Jo, ještě než to budeme vytvářet, klikneme si tady na tlačítko, tohleto zelený nová vrstva. Tak, a teď už s tím můžeme pracovat. A jak vidíte, když klikneme na tu gumu, tak ono se nám to bude takhle hezky mazat. Jo, kdyby tam byly nějaké velké nedostatky. Takže si to můžeme ještě potom takhle obklikat. Jo, kdyby se vám tam prostě cokoliv nelíbilo. Takže pomocí té gumy. Ale jak říkám, já jsem si s tím hodně pohrál, takže by těch problémů nemělo být zase tolik. Až to takhle budu mít tou gumou hotový, tak si tu vrstvu na ní kliknu, Ctrl+C zase, kliknu si na to pozadí, dám Ctrl+V a znova použiju tady novou vrstvu. Jo, vytvořit novou vrstvu a přidat ji do obrázku. Jak vidíte, vznikly nám tady dvě vrstvy. Já si tuhleto první přepíšu nebo pojmenuju, kliknu na ní dvakrát levým tlačítkem, napíšu auto a tady si dám pozadí. Jak už jste si všimli, když kliknu na to pozadí, ohraníše se mi celá tato fotka. Když kliknu na to auto, ohraní se mi zase čistě jenom to auto, ten výběr, který jsem tam měl předtím daný. Jo? Tak a teď s tím takhle můžu hejbat. Jo? Když vidíte, jsem klikl na tom autu, hejbám jenom s tím autem, hejbu s tím pozadím. Jo? A můžu si s tím takhle manipulovat a skládat si to. Tak. No. Co teď uděláme? Jak jste si všimli, tadyhle na tom obrázku bylo pozadí trošičku rozostřený, uděláme to samý tady. Jak už víme, klikneme si na vrstvu pozadí, protože budeme teď upravovat pouze jenom pozadí. Dáme filtry, rozmazání, gaussovské rozostření a nastavíme to asi na takhle 3,5, 4,5 stupně. Tak. OK. Máme už to pozadí trošičku rozostřený. Tak. Tak, já si ještě tady trošičku pohrou s tím autem, aby bylo takhle hezky tady vycentrovaný. Co si ještě můžeme pohrát, tak jsou třeba barvy. Klikneme si na vyvážení barev a dáme trošičku míň tý žlutý. Tak, nějakých třeba 12, ještě ho takhle hezky zvýrazníme. Tak, a takhle to je celý. Tak, co uděláme? Soubor si zase uložíme, ukládáme ho stejně jako minule, takže soubor, exportovat, pozadí, exportujeme. Tak jo, takhle to je úplně všechno z dnešní hodiny. Já vás poprosím, abyste mi to vlastně všechno zase nahrávali na ty Teamsy a budu se těšit na vaše výtvory. Jinak práce, které jste dělali minule, oznámkuju příští týden a zadávám známky do bakalářů. Tato práce je zase na známky, tak vám doporučím si s tím trošičku pohrát, trochu si s tím vyhrát, ať dostanete dobrou známku. Mějte se a ať se